Dobrý den, dámy a pánové. Posloucháte podcast České spořitelny o aktuálním dění v ekonomice. Hostem dnešního podcastu je Radek Novák, analytik České spořitelny. Hezký den. Vývoj české ekonomiky v krizovém roce 2020 lze charakterizovat písmenem K. Zatímco některým sektorům a odvětvím se přes pandemii dařilo, tak na jiné oblasti tvrdě dopadly uzávěry ekonomiky. Například energetika či maloobchod si udrželi svoji kondici i v roce 2020, ale průmysl či služby zaznamenaly pád. A co je zajímavé, tvar písmene K můžeme najít i v rámci jednotlivých sektorů české ekonomiky. Pojďme se tedy podívat hlouběji na vývoj českých odvětví v roce 2020. Česká republika zůstává druhou nejprůmyslovější zemí Evropy a průmysl je stále tahounem české ekonomiky a jejího exportu. Na druhou stranu už dávno neplatí, že by se průmysl podílel největší měrou na výkonu české ekonomiky. Naopak jsou to služby s 63% podílem a tento podíl dlouhodobě narůstá. Bohužel právě služby patří nyní k nejpostiženějším sektorům české ekonomiky. Tržby v tuzemských službách se v loňském roce propadly meziročně o 11%. Ovšem stejně jako v jiných sektorech, i zde panovaly obrovské rozdíly. A to ve velké závislosti na tom, zda poskytovatelé mohli v danou část roku své služby dodávat zákazníkům. Krize tak nejvíce loni postihla cestovní agentury a kanceláře či leteckou dopravu, kterým se propadly tržby o více než 70%. Následovalo ubytování s polovičním poklesem a stravování, filmový či hudební průmysl se třetinovým úbytkem tržeb. Naopak za pomyslného vítěze krize lze označit poštovní a kurýrní činnosti s růstem tržeb o 13% a také oblast IT. Dalším významným sektorem české ekonomiky je obchod. Za rok 2020 tržby v maloobchodě vykázaly téměř stejnou hodnotu jako v roce 2019. Pozitivní zprávou tedy je, že Čechy chuť utrácet ani přes dopad pandemie nepřešla. Všem prodejním kanálům a druhům zboží se však nedařilo stejně. Nejvíce o 28% přidal za celý rok prodej přes internet, dařilo se i prodej potravin se 4% růstem či obchodu s farmaceutickým, kosmetickým a drogistickým zbožím. Naopak nejvíce utrpěl prodej oděvů a obuvi, pohonných hmot či zboží pro kulturu a rekreaci. Z měsíčních dat je také patrné, že první jarní lockdown měl větší dopad na maloobchodní tržby než podzimní uzávěra ekonomiky. Průmyslová produkce v České republice poklesla za celý rok 2020 o 8%. Vývoj jednotlivých odvětví českého průmyslu však také nebyl rovnoměrný. Nejvíce se kvůli restrikcím a zavřeným výrobním závodům propadl v dubnu automobilový průmysl. Ke konci roku, v říjnu a v listopadu, však už jeho výroba přesáhla průměrnou úroveň roku 2019. Většina částí zpracovatelského průmyslu v posledních loňských měsících vykazovala již vyšší výkon než v roce 2019 a některé i výrazně, jako například farmaceutický průmysl. Naopak výroba nápojů, textilií či strojních zařízení se stále nacházela pod úrovní předloňského roku. Výroba elektřiny a tepla zaznamenala v dubnu a květnu minulého roku zhruba pětinový propad, v listopadu a prosinci však už rovněž byla na úrovních roku 2019. Posledním větším sektorem ekonomiky je stavebnictví. To je z povahy své dlouhodobější činnosti zpočátku méně náchylné na ekonomické krize, zároveň trvá déle, než se aktivita znovu obnoví. Za celý rok 2020 české stavebnictví pokleslo o 6%. Pozemní stavitelství, kam se řadí stavba obytných budov, kanceláří, průmyslových či logistických areálů, za celý rok 2020 zaznamenalo snížení produkce o 7%. Významněji se výstavba budov propadla v květnu a od té doby je meziročně nižší. Důvodem je zejména omezení investiční aktivity ze strany firem či i veřejného sektoru. Naopak výstavba silnic, železnic a sítí, tedy inženýrské stavitelství, se díky veřejným investicím za celý minulý rok zvýšila o 2%.